Takže čau, já tě vítám u nového videa. Dneska je to moje první video na tomto kanále. Určitě se běžte podívat i na můj hlavní kanál 14. Tady to je kanál dělaný konkrétně na reakce. Určitě dejte like, odběr se zvonečkem. No a dneska si jdeme udělat reakci na Pokece. Určitě ho všichni znáte. Já myslím, že to nemusím pokecávat a jdeme na. Takže máme tady, odhalil jsem nejzlejší 10leté děti na světě. OK, jdem na to. V tomhle videu budu vidět ty nejzlejší a nejhorší děti na světě. Hej, co děláš? Tyhle děti jsou tak zlí. Tak tohle rozhodně nevypadá na 10. Tohle taky ne. Tohle kdyby mě potkalo v noci, tak jako asi vypustím duši ze sebe. Tady to možná už vypadá na 10, no. Ví, že mají dokonce zákaz vstupu do některých obchodů a škol. V průběhu videa budeme hlídat čím dál zákaznější děti, takže se dívejte až do konce. Právě nás čeká první dítě, který nám jejich rodiče svěřili na hlídání na jeden den. Poslali nám dokonce fotku toho dítěte, takhle vypadá. Kámo, proč by ti rodiče posílali fotku a ty by si vytisk? Proč prostě neukážeš z mobilu tu fotku? Tyhle. Jdeme dál. Ale jako trošku se bojím, proč má sakra v ruce sekeru. A od jeho mamky jsme ještě dostali psaníčko, tak si ho půjdeme přečíst. Děkuji, že jste mi pohlídali Vilémka. Doufám, že nebude moc zlobit a že s tím nebudete mít problém. PS, občas má problémy s agresí, tak prosím, ať zase nemusím něco platit. Co? Jak to má problémy s agresí? Co to znamená? A proč má sakra sekeru na fotce? Hej kamo, není to nahoru on. Hej, má v ruce krumpáč. Hej, jdem za ním. Čau, hele, dneska tě máme na hlídání. Je tady svá. Kam Bodec prostě přijde na natáčení s krumpáčem. Kámo, co se ten Pokec nevymyslí, vole. Nechci být, místo toho, aby jsem tady byl, tak můžu hrát doma Fortnite. Ale tak hele, mamka mi tě prostě dala na hlídání, tak to tady s náma dneska spětím, jak zvládneš. Prostě tě, proč máš ten krumpáč? No, abych vám rozbil auto. Ne, počkej! Ne, to ne. Koho jsme to dostali jako na hlídání? Tak jako, z jakého jiného důvodu bys měl krumpáč? Doslova s náma minutu a už tady chci rozbít auto. Já jsem chtěl být doma a hrát Fortnite, ale teďka musím jít s takovýma blbcema. Tohle video bude fakt insane. Já jsem totiž dával inzerát, že ty úplně nejzlejší děti. No a myslím si, že se ozvali ti praví. No nic, hele, asi jedem. Hele, co máš rád, co rád děláš? Hej kámo, takhle se tím vychovat nebudeš. Chtěl jsem ti udělat nejlepší den, co jsi prostě v životě měl. A kámo, ty se taky vychováš takhle, tak to nebude sranda. Kdy to budem? Chvilku asi pojedem, ne? Co se mimochodem stalo s tím Pokecovým BMWčkem? Že má najednou Mercedes. To není jako, že vyjedeme hnedka jsme doma. Hej, tohle je crazy, kámo, ona nevydrží 5 minut v autě a hnedka si stěžuje, jak už tam budeme. To je šílený. Tady nemáme v tím autě. Cesta autem byla fakt otřesná, naštěstí jsme dorazili rychle domů. Tak jo, vítej. Mě by jako celkem zajímalo, kolik Pokec dal peněz těm dětem za to, aby takhle předstírali. Tady u mě doma, pojď za mnou, pojď dovnitř. Takhle to tady vypadá, tady si můžeš sundat boty, hele, a půjdeme dovnitř a počujeme spolu. Nebo se nevím to, co se jako asi nemyslíš. Jak jako, že se nebudeš sundávat boty? Tak budu chodit v botách. Kámo, však dneska celý den prošelo. Je ještě bahno, kámo, však ty boty máš úplně od bahna celý. Mě to nezajímá. Kámo, to si sundáš ty boty. Aj Peťa si sundá boty. Máš ty boty celý od bahna. Tak tohle by mi dítě udělalo jenom jednou. Už by skončil v nemocnici. Jako kámo, přijde to vtipný. Já přijde mi to vtipný. Ty boty, ráně máš boty. Tak komu by to nepřišlo vtipný? Bahne, musíš si to prostě To nezajímá. Kámo, tak budu mít to asi bahno prostě v celém domě. Mám možná jeden nápad, co by tě mohlo přesvědčit. Počkej tady chvilku. Ale OK, mám tady pro tebe jednu nabídku. To kdybych chtěla tady tady sušenku a za to by si ty boty sundal. Tak jo. Tak to bylo jak rychlý, kámo. Už vím, jak ho v dnešním videu uhlídáme. Budeme podplácet tady sušenkama, kámo. Naštěstí jich mám nakoupených fakt hodně, takže si myslím, že zase nějak zvládnem. Tady je. Přímě napište mi do komentářů, kdo jste to měl, jak to chutná, jestli to je dobrý nebo hnusný, nebo co to je. Jedno mi teďka stačí, ale příště mi dáš celý balíček. To je nezvladatelný. Peťo, tohle nedáme. Tohle je doslova začátek. Už by málem rozmlátil auto. Kopal do sedačky, kopal do mě. Jediný způsob, jak ho přesvědčit, aby si jenom sundal boty u mě doma, udělat tady sušenku. To nedáme, kámo, to fakt nedáme. Kámo, jakože víš teďka jakoby na noho, že sám nemůže rozbít počítač. Peťo, nemůžu nechat samotnýho. Dobrý, jenom na počítači. Dobrý, všechno tady je v pohodě. Ale kámo, co s tím počítačem je? Co s tím dělal? Co jsi s tím počítačem sakra udělal? Jsi chtěl stát nový boxy? Ale však to je celý zavirovaný totálně. Kámo, já jsem tam měl úplně všechno. To tvoje chyba. To není můj počítač. No, to kámo fakt nedám, my jsme doslova začali. No, můžeš se to sám. To už jako v životě nedostaneme zpátky. Já nevím, jako co s tím sakra udělal. Kámo, a to ani nereaguje. Já budu muset faktory resetnout celý počítač kvůli tobě. Ty kamarádi říkali, že tohle je vir, ale nechtěl jsem to zkoušet na počítači, tak jsem šel k tobě a zkusil jsem to u tebe.
Peťo, co si o to myslíš? To jsem měl minutu na to stáhnout vir. To by si nepovedlo ani Elon Muskovi, kámo, jako sorry, co to je prostě tohleto. Víš co, já to fakt jako nemám, teď píšu TSA a chci učit matiku. Hej, ty mě v tom jako necháš, jako já to tady sám nezvládnu. To zvládne. Já to nezvládnu sám tady, kam jdeš? Tak jo, tak bychom tady zůstali teďka my dva sami, hele, jak to zvládne. Borec mu dal dobrou boxerku, ty vole. Já nevím, kámo, já to asi fakt nedám. Ach jo. Já se hrozně nudím, to je hrozná nuda. No tak hele, mohli jsme si něco zahrát na kompu, ale ten už jsme rozbil. Můžu ti ukázat, co tady mám v pokoji a třeba tě něco zaujme? Máš na třeba auta? Ty máš Mercedes, no, tak BMW je mnohem lepší. Tak to je v pohodě, kámo, já mám i BMWčko. No ale můj táta má Bugatti. Bugatti? To má třeba jenom 1000 lidí na celém světě, jako to skoro nikdo nemá. Tak v Česku to mají třeba 2 lidi. No a to je van, jeden z nich. Tak to jsem nečekal, tímhle tě asi neokouzlím, bohužel. Ale pak jsem si kupoval tady úplně nový Trevisy, se kterými jsem extrémně spokojený, stály asi 20 000. No to máš Stemu. Jak jste mu? To bylo hrozně drahý. No. To by reálně nic neudělá radost, já nevím, co mám dělat. Ale víš co? Mám tady, to je zpětku. To by reálně nic neudělá. Se tomu borec směje, ne? To je úplně vidět, jak je to nafejkovaný. Já nevím, co mám dělat, ale víš co? Mám tady, to je zpětku. Dobrý, ne? To bychom si mohli zahrát. No tak to mi dej. No, jako nedám ti jo, ale můžeme si zahrát, jestli chceš. Ne, ale já chci. Ne, ty nemůžeš dát PS5, už kolik to stojí. Ale já to chci. Nemůžeš tady házet s věcma. Ale prostě chci ten PlayStation, Kámo, okamžitě ho dát. ne, ten mi teda nebudeš brát, kámo, dej mi ho. Nemám tě rád. Kámo, já jsem tak hodnej a chci mu nabídnout, že si zahrajeme spolu PlayStation a on mi ho ještě chce vzít a vzít si ho domů. Kam zase zahrál? Já musím jít za ním, ať to To by mi udělal jenom jednou. Jenom jednou. skončí jak ten můj zavirovaný počítač, kámo, jdeme za ním. Co tady děláš? Co je? No, Co děláš? Počkej, to potřebuji na test. Počkej, co děláš? Ne, počkej, ne, to jsem prostě nepohlídal. Kámo, to mi uteklo na půl minutu. Ale proč to udělal? Však já to potřebuji na test, ale. Ne, počkej, ne. Kámo, Já to potřebuji na test, ale. Ne, počkej. v téhle části bych ho chytil pod krkem, kdyby to nebylo nafejkovaný. Ne! To si děláš srandu! Proč to udělal? protože dostaneš 5. To si děláš srandu, ne? Ne, To si děláš srandu! Proč to udělal? protože dostaneš Dostaneš 5. Tak to asi dává smysl, když nemám z čeho se učit. 5. To si děláš srandu, ne? Nekončím. Jak jako nekončí? Kam se zdrá, kámo? Jdeme za ním. Ještě hodinu, než se pro něj vrátí rodiče. Pokec místo toho, aby ho zastavil, tak kecá s tím, jak se jmenoval Peťa, s Peťou o tom, jak ho zastaví a kdy přijedou rodiče. To je výchova. To dáme. Kámo, jdeme za ním. Nepadej. Nepadej, komorníku! Co tam s tou knížkou děláš? Dej mi to pésko, nebo tuhle knížku zapálím. Hej, kámo, já mu to pésko ale nemůžu dát. Ale může si už tady neprodávám, mě už taká zabije. Kámo, prostě dej mu to pésko. To pésko stojí třeba 12 000. A tak buď kámoš, ne? Počkej, zastavím ho. Ne. Co jsi to udělal? Dal své úkoly. Jak? Takový dítě, to jsem ještě nepotkal. Aspoň se hezky ohřeju u ohýnku. Mohli bychom se to udělat špekáčky, Peťo. Končím. Peťovi tady právě hoří učebnice do školy. Já jsem rád, že už jsem školu dostudoval, takže tady tohle to mi naštěstí udělat nemůže. Za chvilku si pro něj přijedou zpátky rodiče, takže ho vrátíme. Teď jdeme hlídat další dítě, který bude ještě horší, což kamo, já si to už fakt nedokážu představit. Jdeme na to. Viléma jsme přidali rodičům a jeli jsme vyzvednout další dítě. Tak právě přicházím do obchodního centra, ve kterém bude na nás čekat další zlobivý děcko. A teďka už se fakt bojím, protože potom jsme teďka zažili extrém. Ok, dostal jsem SMS dítěte a je tam napsaný, že už několikrát něco ukradlo z obchodu, že strašně řve a pořád někde běhá a že fakt miluje toasty. Takže když bude zlobit, takže máme nějaký toasty udělat. OK, to si myslím, že je dobrý tip, jdeme na to schválně, jdeme ho potkat. Tak jo, čau, zdravím. Čus. No sorry, ale tomuhle úplně jako není 10. Tomu fakt ne. Kamo, on se vytáhl telefon. Hej, čau, halo? Tvoji rodiče mi řekli, že tě máme dneska pohlídat. Takže pokud přijde k nějakému random borcovi a prostě mu řekne, že mu rodiče řekli, že ho má hlídat. Jak se ten člověk má asi cítit? Nebo respektive to dítě. Tohle vypadá tak na 14, jo. Co se děje? Kámo, normálně zdrhl do Teska, beru košík, jdem za ním. Tak, jdem. Kámo, zdrhl, on... Proč si bereš košík na to, abys nahánil dítě? Teďka to slova zdrhl někam. Já ho tady vůbec nikdy nevidím, máme ho na starost, kámo, a někam prostě zdrhnul. Tak jako divíš se, že ho nevidíš, když čumíš do kamery? Pokud musíš si taky někdy rozhlídnout. Ztratíme, jak vlastně ho máma zabije. Ale kam by mohl zdrhnout? Jako je to dítě? A co mají rádi děti? Kámo, sladkosti. Reálně. Půjdeme ke sladkostem.
Tak jsme ho konečně našli. Kámo, co tady děláš celou dobu? Vysvětlíš mi, proč tam jako zdrhl. No tak vy chcete koupit samý zbytečnosti, já jsem tady šel k tomu hlavnímu hnedka. Jako myslíš ty sladkosti? My jsme reálně chtěli koupit chleba, máslo, šunku, vajíčka. Tak k čemu? Tyva, ale dal bych si vajíčka. Jakože nějaký masy. Tady všechno máme. Kámo, tohle nebudeme kupovat. To už stačí. Kámo, já těch nebudu víc kupovat. To je už jen plný košík jenom marshmallow. Kámo, ty mě zrujnuješ. Já ti říkám, že tohle ti nekoupím. Že nekoupím, kámo. Já ti říkám, že mě to koupíš. Klasický teenager. Ježišmarja. Já jsi zbláznil. Je to se vyskládáš ven? Já to dělat nebudu. Tohle nebudeme přece kupovat, Peťo. No tak to asi budeme muset vyskládat, ne? To je práce, tyjo. Jako, myslel jsem si, že to tam aspoň vyskládá, jako, jak to tam bylo, než tam jenom naházej. To je hrozný. A jako dal bych si dostat marshmallow. No ale teď to ještě musíme rozstřídit. A jo, to máš pravdu. Marshmallow. Jo, dobrý, rozstřídil to. Pokud není takový hajzl. Twist. A on zase zdrhl, chápeš to už? Já to nechápu, jak to, že nám zase zdrhl? A víš, co si říkám? No. Jak v té SMS vlastně bylo napsaný, že on měl toasty. Teď co když bude u toustovačů? Jako reálně hypotěmy. To jdu napadl tam. Brusky, vrtačky, ale jsou toustovačka, tohle není normální, ne? Je to on se prostě nějaký toustovač, nebo co tam dělá? Co? No to krade. On ten toustovač nemá ukradl. My jsme ho chytli, já mám ho natočenýho. Jdem za ním, nebo zastavit, kam ne... Tam, za ním. Kam, a ten je jasný. Hej! Co je, borci? Jsem si tady prohlížel sluchátka. Jak jsme... Tak jako, jakou jinou výmluvu využít, než stačit si tousovač pod mikinu a říct, jestli prohlížíš sluchátka. Ostane, co tam máš? Nic. Vytáhni ho. Co? Vytáhni. Petě je trošku sus. Ještě ta kamera, jak tady na něj čumí. A co? Ten toustovač. Vy mě nenecháte ani na pokoji. Ale tam zběží, kámo. Hej, budu... Oni prostě jenom se baví, čumí do kamery a baví se o tom, kam běží. Počkej, on běží bez toho obchodu. Ten toustovač jsme za něj museli zaplatit, stál 1000 a vyběhl někam ven, kámo. Teďka se ho tady snažím na tom parkovišti někde najít. Kámo, kde je? Kámo, já fakt nevím. Hej, kámo, kde je? Já ho na tom parkovišti fakt nikde neviděl. Já nevím, ona se zdrhla. Koukej, to on? To je ale náhoda, že se objeví přímo za pokecem. Kámo, to je on, co tam sakra dělá? Co děláš? Proč ten vysavač sakra vzal? Víš, že bychom tebe mohli zavolat policii? Já kašlu na policii. No! Teďka jsme to zaplatili. Teď schválně, jestli ten toustovač fakt zaplatil, nebo jestli ho tam vrátili a vzali si z domova nějaký starý. To by mě zajímalo. Doslova jsem, že to musel platit 1000, prostě protože to vzal. Proč jsi to udělal? Doslova teďka jsme to koupili, teďka jsem to zaplatil. Tohle mě stálo 1000 a ty jsi to hnedka rozbil. Co jako? To mi, kámo, tvoje mamka zaplatí. No. Jako Pokecův face, tyhle. fakt nevím, co nás čeká u toho třetího děcka. To mi, kámo, tvoje mamka zaplatí. No. Jako fakt nevím, co nás čeká u Co to je, kámo? toho třetího Už je děcka. tenhle Protože jestli to ornament. bylo druhý děcko, tak to třetí už nezvládne. Jo. Tohle byl doslova extrém, ale nebylo to nic v porovnání s posledním dítětem, které budeme dnes hlídat. Takže se dodívejte až do konce. Právě A co se stalo s tím dítětem? To jako... zakopali do země, nebo co s ním Jsme udělali? dojeli na lokaci třetího dítěte, maminka nám ji dala hlídat k Edovi domů, Eda tam s ní už asi půl hodiny je a její mamka mi poslala SMS-ku, na který se píše, její 15 věří na ornamenty a modlí se k nim a dvakrát už málem zapálila dům. To... Tak tohle bych jako fakt nikomu nevěřil. Ale fakt konec, jdeme za Edou, chudák je tam teďka není sám, kamo. Už jsme u vchodu a s Edou tady právě čeká třetí... Počkej. Její 15. Její 15. Odhalil jsem nejzlejší 10leté děti na světě. Tady mi něco trošičku nesedí. Věří na ornamenty a modlí se k nim a dvakrát už málem zapálila dům. Tohle je fakt konec. Jdeme za Edou, chudák je tam teďka není sám, kamo. Už jsme u vchodu a s Edou tady právě čeká třetí nejzlobivější dítě, který by měl být úplně nejhorší. Bojím se, že jenom zaklepat, jdeme na to. Kámo, tak to bylo úplně crazy. No tak jdeme asi dovnitř, ne? Nebo já nevím, co nám zbývá jiný. Borci, konec. Já chci zpátky kámošovi, to je fakt strašný, byl jsem tady s ním půl hodiny. A končím. Čau. Kámo, tohle nedáme. Nechci to už zrušit to video teďka, nejdem domů. To přežijeme prostě, už to musíme dát. Jo, hele, zkusíme to, za zkoušku nic nedáme. Tak hrozně to být přece nemůže. Teď tohle už je vstup do jejího pokoje a doslova na těch dveřích, jak na random nalepená páska a je tady cedule, nevstupuj, zemřeš. Já si myslím, že tam bychom asi úplně neměli vstupovat, co? Nemůže to být tak hrozný, dostali jsme ji teďka na hlídání, kámo, na starost.
Kámo, je to naše práce. Jako viděl jsi poprvé, když jsme jak uviděl, jakože... Já se trošku bojím. To bude v pohodě, pojďme zaťukat. Halo, halo. Tak zkusíme zaklepat ještě jednou. No za... OK. OK. A za infarkt, jo. Co mám dělat? Tak jak zaťukáme ještě jednou? Kamo, co jí přeskočilo? A kolik dal pokec téhle holce? Za takovýhle divadlo. Ten jeho výraz ještě. Kámo, to v životě nepohlídáme. To bylo první děcko, bylo ještě v pohodě, to druhý jakž takž, ale tohle, to bylo! Však reálně, mně přišlo to první děcko horší než to druhý. Myslím si, že bychom se měli podívat dovnitř. Kámo, proč tady tma? Proč tady má tolik svíček? Kámo, co to je? Proč tady je tolik svíček? Kámo, co to je? Má tady, kámo, asi dělá nějaký rituál, nebo já nevím. Počkej, co je tady? Ona tady manuje voodoo panenku se mnou, ona nás normálně proklela. A počkej, co má, kámo, proč tady uprostřed má, kámo, pokec řetízek? Já co tady ty obrázky? Kámo, horší reklamu jste vymyslet nemohli. Co třeba ten Šrek tady na tom? Asi vidím papírem spoukne nějaký svíčky. Ale tak se tebe naštvaná. Tím bych si nebyl tak jistý. Zatím nás jenom proklela, ale myslím si, že kámo, potom to jsme jí spoukne, nás aj zabije, jako. A nespouknem to celý. Doslova ta podlaha je ze dřeva, celý ten barák je, kámo, ze dřeva, tady může začít hořet. Tak jdem to sfouknout. Kamo, co to je za psychopata? Já už nikdy netočím druhý díl. Myslím si, že z těch tisíců žádostí jsme vybrali fakt úplně ty nejhorší. Jako 100%. No nic, dávejte odběr. Rekl je naší tajnou zbraní. Dejte odběr i na tenhle kanál, já děkuji, že jste sledovali tohle video, dejte like, odběr se zvonečkem a u dalšího videa zase čau.